OK. Tak, nazdar. Dámy a pánové. Já vás vítám. Já taky. U dalšího dílu. Ultra hardcore. Pátýho, ne, šestýho. Přesně tak, nevím jak tento díl je dlouhý, já si mám maličko kratší, protože jsme kousek pluli po moři a už to je jenom nějakých 500 bloků ke spawnu, takže to je ke spawnu, jako chápete, prostě ke střelu. Duklok má 7 životů. To je potvora, ach jo. Jsme dvě jabka. Jsme na tom, jsou na tom líp než my. A nevadí, my je dostaneme, potom si musíme udělat diameč, až doplujeme k pevnině. Já mám. Já vím, ale ještě mě. Ještě mě musíš udělat diameč. Víš, aby to bylo fér, chápeš? Jasně, pohodě, máme. Jinak ještě jednou, tato série je přetočená, bacha na to. Okej. Mňam, vodička, mám žízeň. Já na tebe chvíličku počkám, jsi tamhle. No, proč na mě? Jo, to můžeš. Pluješ stejně blbě. Je přát, skala od malého boku. Jo, jasně. Ježišpane, já jsem vystřel. Blaka na to. Ježišimaj. Jsem se zas... Jsme... Máš štěstí, že už jsme na tý, že už jsme na pevnině. Já jsem ji viděl, no, proto jsem to udělal. Pevnina! Já chci asasinský trojku. Udělej tam zatím pec. A nebo ne pec. Jo, pec. Ne pec. Co jsem chtěl? Jo, crafting. Uděláme si meč. Diamond Sword. To byla nějaká písnička, ne? A kenci maso, co jim vypadlo. To ani nevypaluj to železo už. Máme kompletní brnění, takže víc už nepotřebujeme. Jako mohli bychom udělat kovadlinu, jo? Jako, ale... To by. Jo, dokonce. To jsem se mohl vzpomenout na jméno. Jako ne jeho, to bych si vzpomněl, ale na jméno písničky. Ani na to, jak zněla. Tak jo, neber to, nestojí na té peci, ber tu pet, nevypaluj to a jdeme. Šup. Okay. Musíme, než se rozední, ať tam, chápeš, pomalu jsme. Dříve než se rozední, kapitán k osedlo a nikdo zkaz dal. Ne, to asi není tak, ne? Kdo ví je, se? Je, máš pravdu. Je? Ale já. Ty my jdeme ale v noci přes džungli, jo? No, jsme dobrý, co? Ty ve, ty jsem se lehl, že jsem spadnul zase. Ne, dobrý, to jsem jenom rozbíjel. Rozbíjel jsem trávu, Mariánka povolila a dále mě propustila, hej, houde! Já se vůbec neznám. Já taky ne, když to jsem si vymyslel. Sněží, prší. Určitě, že neuvidíme skeletony. Tak já jdu radši do deště. Ne, nejdu. Jdeš za mnou? Kolik máš jídla? Mám hodně jídla. Kolik? Ne, skeleton, turm. Nelez mi do rány. A kde seš ale? Já tě vůbec nevidím. Jauč. Dobrý, mám ho. A nesmí se nechat zabít hlavně. Já ho mě ubral jen půl srdíčka, takže já jsem v pohodě. Jo. Jdeme. Pokračujeme. Ty až si Gordon nedá jabko, nebo na kluk, to asi fakticky nemaj. Asi jdou ke spawnu, oni tam určitě někde hlídkujou, mně to jasný. Počkat, jak daleko jsme od... Tyjo, hele, my jsme od spawnu ale 200 bloků asi jenom tímto směrem. Mhm. Přes džungli. Tak to vezmeme okolo. Tak to bychom měli se dát opravdu na pozoru. To jo, protože je fakt 200 bloků, to není, to je nic v podstatě, že jo, to mají za chvilku uvidit. Přece nenechám vyhrát Slováka. Ne! A Gordona. Jde se mě skeleton, jde se mě skeleton. Tak pojď na to, na led. Já ho sejmu zatím. A utíkej jako pryč. Mám 5,5 života. Nejde. Asi se no, bok mu do mě, hodně. 5,5? No, tak no. Díky tomu brnění je to OK, pojď tudy. Nikdo tu není. Jdeš za mnou? Jo. Fú, lodičku ne. Tohle to je nudný. Na mě to teda baví, jo, ale pro diváka. Ale na to. Já myslím. Já ho vidím, já už nevím, jak to bylo. Já ještě si to pamatuju. Kam mám jet? Pojď to okolo vzít. Aha. Ne, počkat. Jo. Ta.
Ať to není stereotypní. Kdyby jsi viděl monstrum nějaký kromě sebe, tak samozřejmě hláš. OK. Tohle přepláveme. Jak jsme na tom se souřadkama? 200 bloků od spawnu křivou čárou leteckou. Oho, tady to vezmeme přes les, jo? Tady pojď k lesu. Pomalu. Asi jen... No ne, nechci se potápět. Citroen, nepotápěj se, šáhni po kapesníku. Dobre. Tak jo, pokračujeme, když za mnou pořádkuješ. Já mám tak jako hlídku. Jak se dlouho bude ráno? A už svítám, mám to ne, na pravou boku. No, ne. Ne, ne, ono je měsíc ještě nahoře. Tak tady chvíli počkáme. Potřebujem... A potřebujem někoho najít. No to taky. Jako dobrý, ale tohle to už je takový natahování, prostě je nás tady málo. Co to bylo? To jsem byl já. Aha. To taky vím, ale já bych dostal angínu. Ode mě? Ne, kdybych si strčil prst do pusy. To jsem neudělal, já to dělám rtama. Aha. To neumím. Já jo, a to umím od oslíka, ze Šreka. Ne, že mě to jako Šrek existovalo. Tak, počkej, mrkneme. Bych mohl udělat šípy ještě. Já udělám šípy asi. Čekej, já jste takhle. Dobrý. Dun, dun, dun. Tak jo, už jsem trošku svítá. Zprava. Dobře. A jdem. Tak to vezmem, ještě ne, ještě pojď. Jaké máte levely? Ne. Pojď tudy. Pojď. Popřel jsem své levely. No, já jsem mu řekl pravý levely. Máš 49? Ne. Neřek na jakým serveru. Budeš chytrej ne? Creepře? Nebudeš údajně. Nebude. Já pavouk za tebou, jo? Jdeme tudy. Pojď zpátky. Zdrhám, neboj. Ne, vůbec ho neskoušej zabít, ono lepší si ho zavíst do vody nebo mu týct. Kolik máš jídla? Aho, plno. A jeden steak. To jsem čekal, že řekneš, ale já chci vědět kolik. Steak jeden. A jinak, plus ještě 8 těch, kuřat. Kam jsi zmizel? Já jsem utíkal před pavoukem. No ale... A teď to... vidím tě. No dobrý, vidím tě. Hoď mi ten steak, prosím tě. Až si máš jídlo ještě další, tak mi hoď steak. Ať se mi to stakne. Tak, ještě co? Aha. Ne, už ne. Počkej. Ber. Nechci, ber. Ber to! Jo, dobře. Já teď ztratil jsem směr, jsem se zatočil. Já myslím, že tudy, jakoby k tomu pavoukovi. Počkej, když můžeme jít. Jo, tudy. Tak, teď jsme na úrovni spawnu a teďka tímhle směrem. Really? Ano, přesně tímhle, takhle rovně. A budeme úplně na začátku. A jo. Kde byl úplný začátek? To bylo v lese, ne? Co si pamatuju. Kdo ví? Spawn. Nevím. Pavouk. Ne. On tady určitě někde hlídku je na nějakým stromě, mně je to úplně jasný. Jdeš? Já jsem zapal jenom toho pavouka, protože nám pořád les dozad. Proč zmiňuješ pavouka? Ne. Dobrý. Že pavouk může za všechno nebezpečenství v celé tomto světě. Přesně tak. Je, ty máš 5,5, jak jsi toho docílil zase? No, když jsem dostal zásah od skeletona. Aha, tak to já myslel, že po zásahu jsi měl 6, no nevadí. Mm-mm. Já ještě já ti tak fandil. Máš ještě 6. Zklamal jsi mě. Když jsem měl 8, pak jsem spadnul, měl jsem 6 a pak jsem dostal zásah za půl. No, jsi taky šikulka. Mě vlastně ubral jenom asi 3x skeleton. Ale oni nejsou zase tak hardcore, když to s nima umíš, když vždycky se na něj usměješ, ukážeš jim dekolt a jedeš. Dobře. Kadněš to, že jen 64 bloků od spawnu. Kát mi občas pary a to pak nechápu FPSka. No možná není rozumný džunglí. Ne, jako to nejde o to, já tam nějaký divně to udělaný, já nemám omezený FPSka, ta kvalita bude celá úplně naprosto obrazová se to, já se omlouvám, protože já tam nemůžu zadat jakoby stálý FPSka, takže to bude takový obrazově docela rosto. To asi bude. Už tam budem, asi jen 20 bloků a tyjo, tak tady nikoho stejně najdem, určitě bydlej tady okolo spawnu. Nebo jako no. Bydlej, chápeš, že se přesunuli. Aha, jasně no. Já už teda zívám, jo. Je to takový už teďka natahovaný, no. Až moc. Já nikoho nevidím. Potřebujeme zalézt do nějaký jeskyně a hledat jmenovku. Na jakou vzdálenost je vidět, nevíš? Zeptáš mě? Jo.
Nevím. Pojď za mnou. Fakt Přejdem ne. nějakou jeskyni a zalezem tam, a protože přes kameny to vidět, ale líp to je vidět přes dřevo. Přes prkna. Dobře. Co si pamatuju. O, to je bažina, super. Tak oprkneme celý spawn a pak... Oprkneme. Kam teď? Kam teď? Pojďme. Na písku by to taky Hele, možná... Hele, Dicklock, čest. Vážně? To je úplně stejný umělec jako já. Nevidím. Ne? Really? Nikoho. Ha. Buď to je bordel na obrazovce, nebo tady tudy. Za to může bordel, jo. Já si jaký myslím. Jdeme tudy. Jídlo máme, tak můžeme cestovat normálně. Ale jako štvo mě, jsou někde zakopaný určitě. Jako jestli to nebude do půl hoďky, tak asi se dohodneme na souřadnicích. Když jako chtěl by to pak teda ten enchanting table. No to a... je... Nic. Co? Aha. Nic, mám pořád 5,5. S nosíkem já se dohadovat nebudu. On má všechno oenchantěný. No nic. Dobře, jdeme tudy. Věřím. Ale a co fakt udělat ten enchanting table? Jako obětovat jeden diamant, to Až nám najdem nic lávu, tak určitě. No, tak abych to udělal. Protože ono fakt jako je lepší, než mít enchantěný look, protože ten ubírá, že ho třeba za 4, za 5. No to by tam byl flame. No tak to máme vyhráno. A já teda se beru sugarcane. A! Já jsem jenom viděl, jak padá ještě celý. Ach jo. Já jdu zase nahoru. Dobrý, já mám tolik sugarcaneu. Knihovny stejně dělat nebudeme. Jo? Jo. Teda ne. Víš to jistě? Ano. Pš. Mě štvete. Pláně. Jdem tamhle k tý hoře. Tam je kámen, tam by to mohlo být dobře vidět. Dobrá. Hop, dobrá, hop, hop. Dobrá. Teď už to s tím komentováním ještě víc padá, jo? No tak to je jasný, že? Teď už to prostě nejde, navíc po tolika hodinách. Teď 4 hodiny hrajem. To jo, ty už jenom takové rekreáč. Jako ne tohle, to i předtím jsme, co jsem už říkal. V minulém díle. No tak si pak dáme asi karaoke party, ne? No, no už to vidím. I jo, to je taková... Well. Já už jsem taky natáčel. Karaoke party? A. Jak taky, já ještě ne. Ty ještě ne? Ne. Jo, ty jsi, a ty jsi měl stream s tom, ne? Ne. Ne? Neměl jsem karaoke. Aha. Mě ho nikdo nechce, mě nikdo nemá rád. Yes. U mě ho taky nikdo nechtěl. Já jsem to prostě natočil. Ty se tak potrestal, jo? Jo, přesně tak. To bych chtěl Trestám. V noci hledat světlo. Jo, to bychom taky mohli. A nevím, proč pořád sbírám to železo. Hey, where are you? Tady, nahoře. Já už tě vidím. Kde jsi? Tady. Tady. Nikdo nikde, takže jdeme tudy. Sice je to určitě blbej směr, ale je tady hodně stromů, tak třeba až nezvykle mnoho, je to až nenormální. Jsou nějaký pravidelný, nejsou tu v řadách. Matez tu byl. Ne, jo, nebyl, já si myslím, že jediný mimo... Dicklock, koukni se, Dicklock. 4,5. On to teda není Dicklock, jo, to si děláme srandu. Kdo ví, co to znamená Dick, že jo? A kdo ví, co to znamená Lock? zamčený... Ne, neži... To druhý slovo jsem si přeložil až teď. Fiu, to je něco. Tohle je nářez. Nikde nikdo. To jo. Ho, zabijeme rodinu Pumpkinů. Dobrý den, dobrý den. Jako je blbost se domlouvat, protože tam na nás budou číhat, jo? A navíc oni nepůjdou, nepřistoupí na to Gordon s tím. Zemřeš bolestí o smrti. Dobrý. Kde seš? Při součtu životu máme nejvíc ze všech. Jo? No. A jo. Protože Gordon má o půl srdíčka víc než já. Ale Dicklock má o celý srdíčko míň jak ty. Takže při součtu máme víc o půl srdíčka. Jsme nejlepší tým zatím. Hezké. A to jsme v chviličku byli, že opak jsme zase nebyli. Ty zase jsme. Přesně tak. Jdeš za mnou? Jdeme na prdlačku, tato série, ten konec. Kde seš? Tady. Ve vodě. Jo, možný.
A Tady ten další vpravo, ultra vpravo. hardcore, tam by mohla být větší účast, jo. Tam by třeba mohlo být týmy po třech, jo. V Jako když se dalším, zmeš, nebo tak... co? No, jasně. Jako v Kdyby dalším. nějaký byl. No, jasně. No, když bude, tak to je blousty. Jako nás, jako prostě z naší komunity se dá se na tak 40 lidí, že jo? Nebo 30 No, lidí. dobře, ale zmajnuj. Tohle je majnujácký. No, no jasně, no tak 25, že jo? Zhruba. Tady ne, tady Poteď. nás je asi 22 na majnuj. Jo. Já nevím. A zase musíš taky počítat jenom ty, co sem chodí, že jo? No, tak je pravda. Tak jako, že jo, ty, co sem chodili, že jo, Ah, semínka. Gogo a tak měl původně jít prej. Proč? Gogo. No třeba. A Ah. Koki tu měl být a tak. Vidíš to? Pojď sem. What? Nespadni. Koukej. Aha. Ale Shit. my tu lávu potřebujeme. Ah, jsem čarovný. Ne. Tam je díra, Kdyby jsem si... ti udělal. Kdyby si odkopal jednu vedle. A to on to bylo vedle kousek, ale on tam doskočíš do toho. Šiu. Jsme dobrý. Ale To my, jo. no ale tato láva je nám na nic, my potřebujeme jinou. Potřebujeme jezírko. Proč? No a z jedné lávy asi uděláš enchanting table, ne? Tak se bereme to do toho, do kybliku. Jo, do kybliku, a na co? No, do kybliku, a na koukej. co? Děláme jakýsi generátor. Jo, generátor na lávu, cobblestone možná, generátor. Tak teď hlavně nepadej dolů, jo? Pokusím se, heleď, pokusím se. Tak nic to, ne, nic to nedělám. Popluj nahoru. Tady nic nebude dole. Aha, tak by, tak jdeme se zase nahoru. Hop. Tak, dobrý, se nadech. Kažmarja, dobrý. Jenom tady udělám plošinku. Dobrý. Tři. Ne, přede mě. Dva. Jedna. Jako bublinky jsi odpočítával? Jo. Přesně tak. Pojď. Jsi velice chytrý. Bylo to nějak divně odkopaný, mně to přišlo, třeba tam někdo bude, ne? Samozřejmě, Počkej, že ne. dáme tu strašáka. Miau. Ježišmarja. Já jsem se ale když jsi viděl nějakýho strašáka někde. Ty on, Já že jsem nikdo nenechává známky toho, že někde byl. Tyklok 4. Huhu, jsme nejsilnější tým. Počkej, a Gordon. Gordon měl o půl srdíčka víc. Pridávají FPS, co? Jaký s Tommy? Když je žvíkáš? Je, yeah, hele. What? Hezky. Počkej. To by nás mělo zabít, ne? No, ono tam můžou, ne, vlastně tam nic nebude, stejně, když ji nezabiješ lektvarem, tak z ní lektvar nepadne. Už nám je to na nic úplně. Neles mi před ráno, jsem říkal. Ještě jí tref. Kolik máš šípu? No. Dobrý. Je potom, rychle, dobijte to. To je baseball, to si pleteš. Ne, to je kavalérie. Ne, to je baseball. Ne, to je kavalérie. No, ale u mě je to baseball. Aha. Tak no, to dobře. Jo. Tak jo, jak jdeme tudy, pokračujeme. A nic nebylo? Já chci někoho najít. Ty vezmu. Huba z ní padla. Aha. Very fucking useful. Ano, přesně, to je můj názor. Pojďme. Ach jo. To taky, ty ho se nemohli zahrabat blíž spawnu. To je zakopem někde, Citro, nenajdi si nás, že jo? Píva. Aha, tak nic. Tyklok by už mohl umřít, ale. Má 4, no. Hele, Koran má jen 5,5. Gordon má stejně jako já. Jsme nejsilnější tým prostě, no. O srdíčko a půl. Helia. A nosík je na to plně opět dobře teď. No od nosíka jsme 2,5 srdíčka. To je dobrý. Ale on je na tom dobře, on to má určitě strašně moc natěženýho. Ale zase ono mu je to, ono je ti to na prd v podstatě, že jo? Že jako jabka tě regenerujou sice, ale když na tebe prostě někdo skočí, tak chápeš to prostě. No jasně, to no, prostě dva... pokud nemáš pepřák, tak seš v háji. Tak mám ještě shape 21, pohoda. Já 20. Ježišmarja. Ježišmarja. Hop, hop, hop. Prší. Prší, jen celé je vinetu, se z okna sněje, oče trhem. Ne, zpěváme to zprostý potom. Já vím, ty to znáš? Ne.
Ale Ale byli. je to prostě. Ale myslím, že jo, že potom jo. S tou sestrou. No. A já jsem ještě lepší, ale to je hodně prostý. Prší, prší, jen. Jen se cáká. Aha. Já jsem věděl, co myslíš. Tebe. Čekaj, nalevo je regiment těch. Já jsem to viděl, no taková. A počkej, to je něco podezřelýho. To je nějaká zeď z písku. Aha, to podezřelý jak něco to je. No promiň, ale jeden blok široká. Oh. A ve vzduchu levitující píseček. Ježiši Maria. Kočičí píseček. Levitující. Nemám jídlo. Už není. Nemám jídlo, jdu lovit slepice. Jadadý dadý. Pokračujem. Ty mě už ale, mě už já už úplně ty ozývám. No já to právě taky. A. Usínáme tu. Tiklok se vyto, vyregeneroval. Stejně máme pořád víc. Ne, nemáme. Máme stejně. Mm. Lézu jo. To, aha. Ne. Hele. Ten villager. Kde? Počkej, jdu s nima hrát. A jo, jako ten. Ježíš, prosím tě, nech to bej. Ještě se něco stane. Ještě se podpálíme navzájem, už to vidím. Si mě spleteš s villagerem a už to vidím. To chce akci. Tohle je o ničem. Tak jo, já běžím za tebou. No to je brzo. Ježíš, ať tě někdo zapálí třeba. Tamhle je studna. Oni by se mohli pomáhat. Super, máme ten chanting table. Ale já. To je fajné, protože... No, když prostě máme fajn. Levely, tak proč to nevyužít, že jo? Ale a ty knihony bychom klidně mohli udělat, a těch sugar cane mám opravdu dost. Jo, ne. A ty máš docela velký levely, že jo? 14. No, tak proč sakra ne? No hele, tak udělej diakrumpáč. A jo. No ne, neudělám, potřebuju dva ty. Sticky? Ne, dva diamanty. Aha, ty nemáš, tak dobře, jak já udělám diakrumpáč. Počkej, kolik máš diamantů? Jeden. A já mám tři, takže to nemáme na enchanting table. Máme ne, jeden potřebujeme. Jeden jenom? Dva. Aha. Jeden na pravej horní roh a druhý na levej horní roh. Aha. Aha. Tak já udělám to, tak já už ten pickaxe udělám, třeba nějaký ještě najdem a třeba mi ho z někoho padnou, nebo já nevím. Počkej, je tady ještě něco? Ne, to ti už nic není. Dobře, ale na, zatím dobře. Na to pozor, hele, jo. Jo, ale jde nám to dobře jako zatím, ale jako je to nuda už teďka, když nevíme, kde jsou. Hlavně hlídej. To jo. Z začátku to bylo energičtější, no. To víš, jo? No jo. V tolika hodinách. Dobrý, nikdo tady není. V prvním Ultra Hardcore se závěrečný fight taky provozoval na poušti, ne? Jo, to myslím, no i když on tam, Ježíš umřel, myslím tak, že ho střelil do díry nosí. Jo, teď jo. Řekni tak, jo. Jo. Tak. No, tak s tím jsme se prozradili, že v tom pásmu jsme, určitě. Ježíš, oni se vyhylovali, v oba 7,5. Oba? Jo, potvory. Dáme v pohodě. Jsme v tom rozmezí, tak to je v pohodě. Dobře, máme 4 obsidiány, to je dobrý. Do nedru nejdeme radši. Když ono by to nemuselo být tak marný. Máš jabko? Nemáš. Ne. Že já bych skočil do nedru a ty bys tady zatím sehnal jabko. No. To bylo docela zajímavý. Ale, ale počkej, jo? Počkej, to nejde, no vlastně... No z gasta padá gold block. Aha. Takže to máš na jedno jabko. No to je dobrý teda. No tak je, bych... ale zase je tam velký nebezpečí, to, že třeba pigmeni to, že jako voto. No jako... Tam nosík ten už tam má určitě mob trapku. Je to úplně jasný. Fiu. Au, já se protáhnu. Wow, to je něco, mě zakřupalo v zádech úplně. Ach jo. Automat, víš, to by tam má, automat tam určitě má ty normální žetonky do toho hází, no je to jasný úplně. 8, potřebuji 10. Tak, a ještě udělám. Hanem, ty potvora. Sekeru. Kopej ne. Víc, kopej víc. Ach jo.
Dobrý. Já si ještě udělám další krumpa. Ještě v rychlosti mrknu něco. Tak, nic moc. A už bude končit další díl, tak to tak vypadá, že se střetneme s ním až v tom dalším. Asi jo, no. Udělat portál. Máš Flint and Steel? Jop. Tak. Já bejt fanoušek a slyšet, no tak se s ním střetneme až příště, tak si trhám asi. Tak víš co, ono, už nahráváme 25 minut a znáš ty naše pauzičky, takže... Jo, jasně, no. Aha, já teď nemůžu skočit ale dolů. What? Jo, jasně, no. Už můžu. Tak, dobrý. To by vypadá pěkně s tím pískem, tyjo, to bych možná mohl někde ještě použít. Tak a nějaký modřejší ten obsidian mi přijde. Pozor. No, zapal to. Tak jo, a tam jdu a ty tady zatím, ale tady máš sapling, když hele, tak... já bych tam šel spolu. Šel bys spolu, jo. Šel bys. Ne, já jdu. Já se mrknu, když tak ti dám vědět. Jo, dobře. Jo, tohle ti tady nechávám. Hele, nemáš dirt? Dirt, chrumpáč tam je. Dirt, on se portnul se mnou. Šš, bacha na to. O, quartz, to je sice pěkné, ale to je nám na prdlačku. Máš dirt? Já slyším gasty. Ne, no mám, no, ale jako ty si pro něj tam skočíš, to zvládneš, když to máš kousek. Jo, to je tam už vidím. To zvládneš, to máš kousek. To je regiment. Tohle je blbý místo na to, kam, kde se spawnout. Hele, možná tady najdu portál, protože nosík byl už určitě v nedru. To by bylo něco, protože bysme mohli provést invazi k němu domů. Jo? No to bysme mohli, tak logicky. Víš, jaký jsou vzdálenosti nedrsky oproti reálu? A gast, už ho vidím. A další, ale já jdu k tamhle tomu, ten je níž. A navíc je nad pevninou, takže když ho sejmu a tu dálku. Jinak tady už se trošku, tady už se svítá. Netrefím se. Jo, svítá se? Jo. A to jdu k němu. Svítí slunce nad hlavou. Co padlo z gasta? A cože, ingot? 7 ingotů. Ty jo? Wow. Jo, ale dones to. A kolik máš ty? Žád? Já mám 0. Ne, on pat asi jenom jeden, protože já jsem měl 6 ingotů z toho chrámu, tak pat jenom jeden. Já myslím, že padá gold block. Ne, prostě padají ingoty, tak to je výhodný jako... Jako stehno. Ježiš, fuj. Ach jo, tak je po mně. Ne. Ještě ne. Aha. No to už je po mně, jsem spadl do ohně. A mám 4 životy, tak dobrý. Tak jo no, takže my vám velice děkujeme, že jste se koukli i na toto video, doufám, že to zvládneme, jak říkám, ta série je přetočená a rozluď se s nima. Ježiš. Kde seš, já tě chci zachránit. Já dojdu domů. Jo, okay, takže se určitě mějte, já doufám, že zachráním... Když mora tady jak hást, já jdu zpátky. A že doufám, že zachráním Citrona. To se mějte a ahoj. Čau. A tady to nemůžu ukončit ještě. Ty vadělej, vypadni tam odsaď.